Dobrý den, Vladimíre Vladimiroviči. Jmenuji se Smolin Aleksandr, je mi 12, pocházím z města Skopina v Rjazenské oblasti. Moje máma má kamarádku, pracuje jako dobrovolnice. Na den poezie mě vzala sebou do domova důchodců. Mám moc rád poezii a tak jsem se rozhodl, že budu starším lidem číst poezii. Po druhé jsem se tam vrátil na Den kosmonautiky, tentokrát se svojí třídou, zaspívali jsme jim písničku o vesmíru. Vyhrál jsem také regionální soutěž Maraton dobrých skutků 2022, dostanu za to odměnu, za kterou koupím sladkosti, vrátím se k seniorům, abych je potěšil. Mluvil jsem se spolužáky, mnozí z nich podpořili můj nápad na Den seniorů zajít do domova důchodců. Vladimíre Vladimiroviči, podporujete vy náš nápad? Já bych ti to řekl takhle. Ve tvém věku je to možná těžké pochopit, co chci říci, ale na druhou stranu možná na tom vlastně není nic složitého. Poprvé ti tam vzala máma, že? Takže tvoje máma má dobré srdce. To je zcela jisté. Určitě ti dokáže předat to podstatné, nikoli jako úkol, ale jako součást tvého vědomí a duše. A zcela jistě tě to bude provázet celým životem. A to je velmi důležité. Není to někým uložený nějaký úkol. Musí to být vnitřní potřeba. Podívej, tvá máma je jistě velmi dobrý a slušný člověk. Co bych chtěl v této souvislosti vyjádřit? Všichni jste mladí lidé. A existuje takový pojem jako mateřský nebo rodičovský instinkt. Je to všeobecně v přírodě, takto je to instinkt, je to geneticky dané zejména ženám. Mateřství je velmi silný cit a mít děti je velké štěstí. Je to jeden z cílů života a existence všeho živého a tento instinkt je velmi silný. Vybízí lidi, aby podnikli určité kroky na podporu a ochranu svých dětí. V přírodě, zkrátka všude, to tak funguje. Jenomže děti analogický instinkt nemají, to jest instinkt chránit své rodiče. V zásadě jde pravděpodobně o jako přirozené věci. Možná si to teď dospělí lidé vyslechnou a namítnou mi, že to neříkám úplně přesně, ale mně se zdá, že je to dost očividné, protože my všichni, jak dospělí, tak malí, bereme laskavý přístup rodičů k nám jako samozřejmost. Oni by měli, a my na to ani neupínáme své vědomí, tak to má být. Tak je to v přírodě prostě nastaveno. Ale opačným směrem k rodičům, starším lidem, takový vnitřní fyziologický pohyb neexistuje. Takže co tam teda je? Je tu něco, co je dáno výchovou. Soucit, péče, pozornost k lidem, kteří potřebují naši pomoc a podporu. Tohle je ve tvé mámě a tvá mama ti to vštěpuje. Říká se, že dobrý přístup ke starším lidem je obecně charakterizován úrovní rozvoje samotné společnosti. Toto společnost činí efektivnější. Je velmi důležité pěstovat tento pocit v sobě a předávat tento pocit všem, kdo nás obklopují. Proto je to, co děláte, velmi potřebné. Nemluvím ani o tom, že starší lidé, kteří se ocitnou v takovýchto zařízeních, žijí vlastně mimo svou rodinu. Pozornost k ním je z jejich pohledu, z jejich perspektivy velmi, velmi žádoucí. Takovou pozornost rozhodně potřebují, ale je to velmi důležité i pro vás, protože když cítíte, že děláte něco dobrého pro lidi, posilujete tuto dobrotu ve svém srdci,
Stáváte se lepšími, takže je potřebují nejen oni, ale i vy. A konečně další součást celého procesu v domovech pro seniory je mnoho vzdělaných lidí s bohatými životními zkušenostmi, od kterých se vy můžete mnohému užitečnému naučit. Je to tedy důležitá a nezbytná věc. Díky ti za to a jen tak dál.